Na konci té cesty jediné jsou jako zapadly dřepy hladový a se šli začali sobě a náhradě okoří světla už nehoří, bílá paní šla už dávno spát. Tak jela ve zvyku podle svého plíku od půlnoci chodit stažívat. No někdo, co jsou tam tempové, nesmí z rádu pryč. Dole v podhradí se šéfem dovádí, on písem a solo na trombón! Šla už dávno spát, tak měla ve zvyku podle svého tudíku o půlnoci chodit strašívat. Od těch, kdo co jsou tam trampové, nesmí z hradu pryč, z hradu pryč. Tak dole v podhradí se šerifem dovádí, on jí se bral od komnady klíč. Co to je? A co si mám dělat? Můžu to rozdat? Prosím vás, tady je jedna slečna, která kdysi, teda ne kdysi, která loni vyhrála na Hradech takovou soutěž, prostě, že dostala kofolu na celý rok zdarma. Je to tak? Na celý rok. Protože tam se hlasovalo o nejlepší fotku z Hradu loni a ona ji vyhrála s naší fotkou Kryštof, že jo? Ano! Ano, ano. Takže teďka dovezla každému z vás 3 plechovky. Zbytek má v autě. Ale mezi tím chce někdo, hlavně děti. Pozor, tu leží malá. Dobře, tak tady jedno dítě a ty nejsi dítě, vole. Tak rozdáme tady dětem, tady kofolu, tady dozadu. V pohodě děti, dozadu, já to hodím, počkejte, chytejte. To já nemůžu hodit. Tak podejte jim to, jo, těm dětem dozadu to dejte, tak. Já tě slyším! Pošlete to dozadu. Je, čau. To jsou moje děti tady, vole. Tak vy si... Ne, vy to pošlete dál. Konečně jste se taky přijeli podívat na tatínka. Ještě tam dozadu. Tak a příště budu rozdávat zase po další písni. Tady ještě malá holčička, tak. To jsem přehnal. Vždycky, když řeknu, že něco zadarmo, tak se všichni správci ozvou. Tak hrajeme